Že zdrašujem vás na ďalší video z Undertale'u. Dnes už páté video tady točím. No a díme rovno na to. Tady sme skončili minule a ideme pokračovať. Takže, zajímá mňa, co bude teda ďalej. Tady som skončil a ďalej už som nešiel. No ukáž, co pokračuje. Ajajaj, a zase tady tento divný stín. To je v hryti. To je Undína určite. 100% Undína. 100%. 100%. Oh! Ne, to bude dlouhé, to bude dlouhé. To bude dlouhé, ale ľahké ako celkem, no. To ti povím. To mám dve cesty do ryti. Aha, sú úplne nic také. Á, do ryti. Do ryti, do ryti. Do ryti. Oh! Zase. Wow. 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 Ne, to je pak strašne ťažké toto, ale. Teda včas som rekel, že to je ľahké, ale chápeš mňa. Tento útok, no, jak? No, wow, to bolo tesné, to bolo tesné. Ne! Ne, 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 ne! Zemrem tady. Ne, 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 to ryti. Oh. Ne! Už mám, jak? To je tak moc! Ne! Jak? Jak? Ne, ne, neurobíš. Haló? Haló? Ja mám ale taký meč, pocit, že som tú hru rozbil. Či ne? Do ryti. To je žralok? Nebudu si bojovať. Ona to usekla. Kam sem spadelo? Kam sem spadelo? It sounded like it came from over here. Presto sem hral, túto hru sem hral na ten piáne. To sem presne hral na ten piáne, kámo, tam. V milé díli. You've fallen down, haven't you? Are you okay? Here, get up. Dobre, trotlica, alebo také niekto. Pista, haha. That's a nice... Víš? Toto bude. Toto je zajímavé, kam to je... Pokonalá hra toto, no, no, no ukáž. Okej. Okay. Alebo že nejdu nižší. Co je? Safe. Okej. Okay. Project setting, chce co? To nikdy nečítal, nikdo by to čítal. Ja si chci iba savenúť hru, kámo. Haló? Ja si chci iba savenúť hru. Boom. Tak, okej. Okay. Tam bude nejaký, určite nejaký secret. Či nebude? Asi ne. Okej, okay, dobre, no. Tady sú brzké haraburdy, proste. Okej. Okay. Oh, dummy! Seems like a regular training dummy. A však to je ze začiatku. Do you want to beat it up? No. Yes, it is a moment. Tak, okej. Okay. Co sa... Ne, co sa s ním stane? Ono žije. Dory ti te hnusen to, fuj. Fuj. Fuj te. Fuj, to je hennus na ten ksich, to sa na to zrozumovalo a hento, fuj, to je creepy, kámo. To je hennus. Tyro. Co? Ježiši Kriste. Kámo, ja som sa, ja si... Konečne, na to sa sem čekal. Ty vole, na túto hurbičku. Díval sa sa, že proč to nebolo na začiatku a v čil to je. Díme na to. Betut. Betami. Takže nachci ta z a jdeme. Jdeme. Pojď. Pojď, teďka potlačík. Z, bum.
Bum. Jo, to zabíjá tež. Jdeme. Wow, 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 wow! Kam jako to hýzlo, ne? A sám to nic neuhybírá. Ajajaj, ajajaj. Ne! Miss. Oh! Kde je tupec? Ukaž ten kontrolu. A kdy ho zabiju už? Kdy ho už servu? Já jsem mačkal U. Já mačkal U. Wow, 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 wow. To je tak tupec. Wow! Jako má zervat, ale mu to nic neubírá. Oh. Wow! Určitě no. Wow! Wow! Wow, wow, wow! Tady mě to pomáhá, tady mě to pomáhá. Jak stíchlo to úplně, ne? Úplně divné. Asi jsme, no? Rain? Oh, forget it. I'm good. Ach. No co mi to za efekt? Oh, ten duch! On mi všu pomohl! Kámo, on vše... On vtedy, že sorry, já jsem to urobil moc také divné akvá, že mohl iba uhnout a zase jít spát. A všu mi pomohl. I came over you, friend, in the left. Ale ne, vypadáš, jak by si zažíval zábavu. Ale počkaj, neměl si mě atakovat předtím? Jako zabít tě, ne, co se bude atak s tím, to ne. That's awkward. Ne, to presně řekl, předtím, že sorry, I made it more awkward. That's awkward. Sorry, I have a nice day. Ok, toto. Zajímavé. Well, I go to head down now. Just warning you. So you don't accidentally follow me to my house. We won't like that. No já tady mám jít, kámoško. Oh hey, you followed me. My house is up here. So you probably don't want to come this way. Hope that helps. Ok, tady si zrobíme safe. To je. Safe. Boom, kámo. To bylo brutál. No dobré, no. Jak si těžko obývá tento čas tady v chill, iba 14 minut točím. Normálně bych točil tak 20 už chill. Nejvíc. Ajaj. What? Čají. Tak tady pokračujeme, dobré. Co? Je to žijúce, co? Můžeme to jutra? A ježiši Krista se lekal, to jsem cíl like anyone's home. Škoda, dobré, no. Ok, dobré. Hej, tam išlo ten duch, tam nechci jít. North, block of yes and... Demony? Všecko proskoumáme, jdeme tam, kam išlo ten duch, víš to ne... Oh. Nic?
It's locked. Toto? Jaj, kámo. On počúva tú svoju hudbu. RP. Dobre, ideme ďalej. OK, takže tady ten typek býva. OK, má zhasle, typek má... Zajímavý barák. Aj. Tady to začína. Sancová hudbička. Aj, toto bude sranný kopec. Co je toto? Kámo! On ma pronásleduje. Ten duch je tady. Tu je. On ma pronásleduje. Tu je. Tu ho vidíš. Dori ti. Čo toto zavidzal tady ale? Tady závodia slimáci. Čau. Do you want to play a game? It's got... Let's win. You win. It's... Play. Play. OK. Prez... Aha, zase. To je ta hudba. Co je? Co se stalo? To je koň, kámo, já jsem zaplatil 10 do nich. 10 goldů, 10 za to. Co chceš? Zastaň u mě, chod mi do ryti. Ok, to jsme vyšli tady. A co je tady v čutem sem? Ok, tu je zase nějaký box. Yes. Sas v něm nic není, kámo. Co je tady? O! Co je tady? Takže, to je taková korytnočka, tyhle tady prodává, co si... Wow, there, I've got some neat junk for sale, exit. Nech, zdal by se tam ten e-rape, jak byl, víš. Dobre, nic no, jdeme dole. Voda, nic víc. OK, jdeme zpátky. Jdeme sem, co je dálej? Půjď bychom mi doričit, to je zase to hnusná, mysteriózná hudba. Hurt, beaten, zranený, poražený, a fearful for our as we turn to the humans of the grace magician. The magic spell, anything can enter through the seal, but only because a powerful soul can live. Co? Čeho? Zas další. There's only one way to reverse this spell. If you use better, attack to the barrier, it will destroy. Super, chod mi to prčic. Já to nebudu čítat, už mě to nezajímá, ale že strašně to nezajímá. Co je tady? Oh. Toto je zajímavé. Haló? Co to je? Ukaž se. Wow! 109 damage? A co tady, kámo, ale? Co tady mám robit? Haló? Co tu mám robit? Druhá, čo, tady je druhá cesta. O! O! Doriti. Co to je, kámo, toto? To je bludiště včilo. O! Jo, aha. Jo, aha. To to dokážu rožnout. Zase, kámo. To bude jumpscare, vole, nějaký. Behind the... Co to vidělo? No. A je to v ryti. Seven. Sedem. Člověčích souls with the power of seven, so our king. King Asgore. Ještě zase ten Asgore.
Trotlice o ten vyprávila na začátku. Asgore, nenechaj Asgore, aby ti ublížil. Will become a go... Jasně. Trpí bariér. He will finally take the surface back from humanity. Give them back its free... Understand human? This is your only chance and... Nemůžu se hýbat. Ježiši Kriste. Ajajaj! I'll help you fa... Jasně. Jasně. Ty tak. Jo. You did it. And then it's right in front of you. Ježiš, nemám čo bude rád, že se mi potkal. Ježiši Kriste. Front of seats to fight. Takže on mě všel zachránil, ten týpek. Počkaj. Who's she fighting? Hey, hey, hey. You aren't gonna tell my parents about this, are you? Čávo nás zachránil. Chovaj se tam. Co včil? Co to je cesta? Oh. Co to toto je, kámo? Co je tu napísané? Haro, Deresen. Z čeho? Aniel. Aniel. The one who has seen the surface. They will return and the underground will go empty. Wow. To je zajímavější a zajímavější tato hra. Co je tady? Nic, aha. Jo, ještě zase ten. No co chceš? Jo, I know I'm not supposed to be here, but... Chce se tě zeptat něco. I never had to ask anyone this before. Já, že se nikoho nepýtal toto predtým. Jo. Jsi člověk, ano? Man, já to vím. Well, I know it now. I mean. Udine told me, stay away from that human. So, like, I guess that makes us enemies or something. Ne, nerobí to sama animáku, ne. Ano! Dá hned! To hraju! To točím! Ale trochu něco. Řekni něco, štve mě. Prosím. Jo, that's your idea of something mean? My sister says, já tak si jako, lakome, že says that to me all the time. Guess I have to do it, haha. Jo, I hate your goods. Say goods. Man, I have such a turd. I'm gonna go home now. Jdu dom, včil. Aví. No pak, ježiš, to je debil. Jo. Wait, help. I'm trapped. I. Doriti, Undina, choj mi Doriti. Zrhaj. Undine, you. You saved me. They ran away. Vypadni Doriti, jo, tam je Undina. Tam je Undina, choj mi Doriti. Tu je nic, to je konec. Tu je co? Oh. Toto bude velký fight. Sedem. Co je? No. You know that? Už chápe, proč se ta hudba volá NAGH. Nebo na to poví NAGH. To je táto! To je táto týpka! Na konci, která je aj na obrázku, aj všade. To je táto týpka! Co jsem už viděl někde. Ty stojíš in the way everybody's hopes and dreams. All of his history books made me think humans were kot z čeho? Ale ty! Jsi iba Remo Sleses kriminál. You wonder to, stress attacking anyone in space. Self-defense, please, prosím. You didn't kill them because you had to. You killed them because it was easy for you. Because it was fun for you. Do you think it was fun when I found it? The s... čeho? Jdeme! Safe! Počkaj! Per. Wow!
Ten? I'm gonna nick away. Torici. And guard. Kámo, to je v Ricci. 12 sekund. Co to je? Co to je? Co to je? Já se nemůžu hýbat. On ten draw surfinger across. On ne. Aha! Aha! Co to mám robit? Bum. Not the best. To je lahké! Aha! Aha! Není, nehni. Bum. Bum. Dodáme, kámo. Oh, wow. Wow. 13 zápek mám iba. Ne. Uha, ještě že jsi tam urobil ten save, ty vole. Ještě že jsi tam urobil ten save. Kam jsem objevil až potom. Ránkem, že si nevšiml, že tam je save. To je v Ricci. No nic, ale to byste si nechali na další pár, takže ok, a to bylo vše, pokud jste viděli, že like, odběr, budu 10, uvidíme se, že to si čus.